Kamo, když svítí slunko, tak nevidíš hrozný tady. Ostré, že? Nejsou tady sněhokupy. Jdem se podívat. Třeba nic nevidím vůbec. No, jak loužu. Proto ani neuvidíš. Víš, tam je taková boule už udělána. Aha. Tady tu se musel odhazet a tam začít kopat. Tak to je dost na bunkr. To je kurva hodně. No. To je vyšší jak já? Tady by se to tež mělo odhazet, no. Jo? Tam je cesta někde? Tady je to, tam je závěr plynu, myslím, nebo něčeho. No nic, až bude požár, tak... Proč jste nedržovali bezpečnostní předpisy? To je bezpečný jak kokot. Oni se po tobě bezpečnost práce, ne? No. Ale ty, když jsme začali na ty rukavice, tak říkám, že nemá peníze, ne? No, já to vypnu.